těch pakistánských damaškových zavíráků si tady až tolik nepředstavujeme, zvláště v této velikosti. Oni když už se vyrábí, tak většinou dost malý. Tohle je výjimka. Ten už má v zavřeném stavu něco přes 4 palce. No a důvod je prostý, ono vyrobit pevný nůž, neříkám, že to je jednoduchý, ale je to rozhodně jednodušší, než vyrobit zavírák. To už chce trošku fištronu. Zvlášť pokud má pojistku, jako v tomhle případě lockback, pokud to musí být přesný a správně vyrobený a je to výrobně náročnější než ty pevný nože. Vyřádit se na tom dá asi stejně. Možností u těch zavíráků je taky strašně moc. Tady mě překvapila nulová vůle. Já to říkám už delší dobu, že se to hodně zlepšuje v tom Pakistánu, ta výroba. Na tom zavíráku to poznáte nejlíp. No. Je to tenhle kus. Za ostatní neručím. Potřeba to tak brát. To pořád ruční výroba. Ale je to pěkný kousek, atraktivní.